Dobrý den, jmenuji se Tomáš Nemrava a jsem majitel firmy Nema. Rád bych vám představil výhody vazinkových konstrukcí Nema. Začneme teda vazinkama od naší konkurence. Jako první si kluci musí u těchhle z těch vazinků nejdřív vůbec obsat všechny úřezy, které budou provádět. To znamená, dojde k takzvanému rozměření řezů. Musí si obsat nárožní vazinky, valbový vazinky a námětky. Sami můžete vidět, že tenhle ten proces zařezávání vazníků vám tu stavbu strašně zdržuje. Dochází až k dvojnásobnímu času montáže. Další velký problémem je to, že v podstatě standardně tesaři nemají na stavbě impregnaci a nenatírají tyhle ty úřezy, protože by je to zdržovalo. To znamená, v tomto místě je dřevo neochráněné a oni už to potom jenom přišroubou na nároží a vzniká problém škůdců a hniloby a plísně. Další velkou nevýhodou takto dodávaných vazníkových konstrukcí je to, že je hodně závislá na kvalitě tesařů. A pokud se ten tesař nesnaží, tak to taky nemusí dopadnout dobře. Pokud spona z výroby vychází přesně do řezu, je potřeba někdy vytáhnout i flexu a sponu odříznout. Pak samozřejmě nosnost té spony už není zachována tak, jak s ním počítal statický software. Tak tohle, to není rozhodně staticky správně, ale pokud tesaři na stavbě tu sponu nevyndají, tak to nedokážou uříznout. To, co si tady bohužel nedokážeme představit, je to, že to děláte na žebříku ve 4-metrové vejšce. Dostali jsme se do fáze, kdy máme zařezané námětky a odstranili jsme si spony, které jsme si odstranit mohli. Jak říkám, stále v 5-metrové vejšce. Tesař slízá ze střechy dolů, jde si pro motorovku a zase leze 5 metrů zpátky nahoru a jde na žebříku zařezávat vazníky. Na každé valbové střeše máte vždycky dvojitý vazník, takzvaný dvoják. A tam bohužel jsou sešroubovaný dva vazníky dohromady. To znamená, veprostřed jsou zase spony, na který se tou flexou nedostaneme. Takže chytáme motorovkou a takhle to dopadá. Standardní výrobci vazníků šetří, kde se dá. Jdou na minimální průřezy řeziva, co jim software dovolí. A vazník se pak při montáži, dopravě a manipulaci prohybá a vytahují se spony a je narušena statika. Úplně běžně se na stavbách můžete setkat s takovouhle fušeřinou, ale o tom se snad radši ani nebudeme bavit. Proto, aby na stavbě vznikla ta nejkvalitnější práce a nejpřesnější, používáme výrobu na CNC strojích. A věřte mi, že žádný tesař to nezařízne tak, jako tyhle mašiny. A teď se pojďme podívat na to, jak se dělá moderní tesařina. A co všechno předchází tomu, než vám dodáme nejlepší vazník na trhu na vaši stavbu. A teď vám ukážeme vazníky Nema, který vám řeší všechny nedostatky standardních vazníků. Ještě než se začneme bavit o výhodách našich vazníků, je potřeba zdůraznit, že naše střechy montují jenom ověřené tesařské party, které mají za sebou stovky realizací a nechávají se každý rok proškolit. Každý úřez, který ve výrobě uděláme, hnedka impregnujeme tak, aby vám vaše konstrukce vydržela staletí a byla ochráněná proti škůdcům, hnilobám a plísním. Můžete si všimnout, že při montáži našich vazníků je motorová pila naprostou zbytečností. Montáž je tak daleko rychlejší a přesnější. Všechno je naprosto dokonale připravená skládačka a řemeslníci vědí, co mají dělat. I když nám statický software dovoluje používat 80 fošny po obvodu, my máme konstrukční zásady, že nejmenší fošna, která se dá použít, je 120. A to proto, aby vám vaše střecha vydržela po generace. Další výhodou vazníků Nema je vyfrézování provokapní prkno. Pojďme si říct, k čemu je to dobrý. Při realizaci okapnice u standardních vazníků ji nemáte celoplošně podepřenou a dochází k její deformaci. A to přeci na střeše mít nechcete. Díky technickému řešení vazníků Nema máte pod okapnicí pořádný kus dřeva. A díky tomu se vám okapnice nedeformuje a pod tuhle střechu tam vám rozhodně nezateče. Další výhodou vazníkových konstrukcí Nema je grádovaný nároží. Díky grádování můžeme dát kontralatě do roviny střechy a tím vzniká celoplošní podepření střešních latí. U standardních vazníkových konstrukcí, kde není grádované nároží, můžeme umístit pouze jednu kontralať a tím pádem latě jsou umístěny jenom na hraně kontralatě a dochází k vyvyklání. A teď už je jenom na vás, co si vyberete. Jestli standardní vazníkovou konstrukci se spoustou schovaných problémů, anebo kvalitní systém od firmy Nema.